Policejní muzeum. Je to kuriózní, že zrovna tam se pocta koná, ale to je ještě slabý čaj proti tomu, co mě tam osobně potkalo. Po zahájení vernisáže, na kterou jsem přišel o něco později, a klepl na pozdrav na rameno oslavence, jenž také stál vzadu, jsem se po čuňasově proslovu a několika rozhovorech s dalšími přáteli rozešel do popředí. Uviděl jsem tam skleněnou vitrínu, v níž byl umístěn rozmnožovací přístroj ze samizdatových dob. U vitríny stála mladá žena, které jsem se pochlubil se sklenkou vína v ruce, že mám s tím uplynulým časem podzemní činnosti též něco společného. Je to k neuvěření, ale u cyklostylu jsem potkal asi nejbláznivější lásku svýho života. Má kardinální zádrhel. Jí zanedlouho bude 30 let a mě už bylo na podzim 67. To bylo před dvouma dnama. Abyste museli počítat ten věkový rozdíl, tak já vám ho hned teď řeknu. Ta druhá, poslední krátká, se jmenuje pedofil. Sedím s kámoši Čuňasem a Magorem u stolu v baru v divadle Archa. Čuňas se závistí a huronským smíchem se obrací k Magorovi. Představ si, že zbalil holku o 37 let mladší. Magor s nasazenou vážnou tváří žuviálně utrousí. Je to pedofil. Magore! Tak já to ještě musím doplnit. Kostur ty básně četl u Skaláka, aby se pochlubil Magorovi, jako jo, že napsal o tom básně. A když to celý dočet, tak Magor mu řekl, ty vole, kdo ti řekl, že jsou to básně? To je pravda. Takže k tomu křtu. Takže vůbec to nebyly básně, nevím, proč mu to dal, ty vole. Jiří, aby jsme se vrátili k medicíně, křest se koná tím, že buď se to poleje, anebo se to hodí mezi lidi. Hoď to mezi lidi. Tak, já zavřu oči a chytejte. Výborně, výborně. Jsem říkal mezi lidi, to na děvče. Kdo to?